začátku všeho byl jeden článek. A pak letní grilování. Kde mě napadlo, že bychom mohli Mosulské knihovně nějak pomoct. Všichni se toho hned chytli. A tak jsme vymysleli sbírku. Kasičky zatím zely prázdnotou, ale nápadů byla spousta. Mluvili jsme o nich, kde se dalo. Psalo se o nich docela často. Ale bez člověka v tísni bychom to všechno těžko zvládli. Kasičky se nám začaly utěšeně plnit. Ale nám to nestačilo a uspořádali jsme den pro Mosul. Jedlo se. Promítalo. Vystavovalo. Přednášelo se a debatovalo za účasti mnoha zajímavých hostů. Napjatě se poslouchalo. Zase se jedlo. Hrálo se. I děkovalo. Nakonec se počítalo. A šlo nám to opravdu dobře. Podařilo se nám shromáždit 282 078 korun. A člověk v tísni navýšil částku na rovný 500 000. Teď můžeme jít nakupovat. Jsme rádi, že vám pomůžeme pořídit to, co potřebujete. A udělali bychom to zase.